Rok 2022 je za námi. Cifra na počítadle letopočtu o jedno číslo poskočila a uplynulý rok lze tedy bilancovat. V další části našeho sestřihu o stavebním dění v Hostinném se podíváme na několik akcí, které se odehrály na sklonku roku právě uplynulého. Během celého podzimu probíhala na několika místech ve městě revitalizace zeleně. Na této ploše v parku Smíření budou nově osázeny trvalky, které víc vydrží a nebudou potřebovat náročnou údržbu. Před novou výsadbou je třeba prostor nejprve vyčistit a upravit. Razantní zákrok byl proveden i na živém plotě u restaurace Zámeček. Plot byl již přerostlý a velmi řídký. Toto radikální zkrácení umožní na jaře vyrašení nových výhonků a později i celkové zahuštění porostu. Úplně novou podobu postupně získává i parčík u železničního přejezdu. Dříve sloužil jako pozadí pro stánek s novinami nebo stanoviště kontejnerů na odpad. Nyní to bude opravdu hlavně parčík, který poslouží třeba k odpočinku po náročném nákupu v blízkém supermarketu. Nových zahradních úprav se dočkalo také okolí sochy Jana Nepomuckého u mostu z Oblouky. Poměrně rozsáhlé úpravy se dočkalo i okolí parkoviště na místě bývalé tzv. Malé scény, také u mostu z Oblouky. Tady byla upravena zeleň vlastně ze všech stran, navíc tu byly osázeny i nové stromy.
Nákladní automobily a dodávka u budovy základní školy Karla Klíče napovídají, že i tady se něco nového buduje. Parta montérů z odborné firmy uvnitř právě sestavuje vybavení cvičné kuchyňky pro výuku žáků v tomto učebním předmětu. Sami vidíte, že dobře vybavenému a sehranému týmu jde práce rychle od ruky. A na těchto záběrech je už vidět hotové dílo těsně po přejímce. Kuchyňka je vybavena skvěle, nic důležitého nechybí. Třeba právě tady zahájí svoji kariéru nějaká další budoucí kuchařská hvězda. Užitečná, drobná a praktická stavba vyrostla v zahradě naproti domu dětí a mládeže. Altánek, nebo chcete-li pergola, najde své využití hlavně v teplých měsících. Během prázdninových příměstských táborů umožní dětem pobyt venku i za deštivého počasí. Tolik tedy o stavebním dění v našem městě na sklonku loňského roku. A co nás bude čekat v roce, který právě započal? Určitě budou dál probíhat práce na výstavbě infrastruktury pro nové rodinné domy, které vyrostou na dobré mysli, a zvýšený ruch lze také očekávat uvnitř i v okolí městského kina. Plánované jsou však i další stavební akce a na mnohé z nich se půjdeme podívat i s naší kamerou.